Tentokrát to vzal Fizi velice fiaskem a můžu vám říct, že je celkem úspěšným. Je toho plný YouTube, všichni na to reagujou a je to top v trendech. Samozřejmě, dámy a pánové, se nebavíme o ničem jiném než o Fizim novém songu, který samozřejmě je úžasný, ale má své velké ale. Ne úplně malé, ale na to, že závažné. Každopádně se pohodlně usaďte, dejte si něco dobrého pití, případně k snědku. No a začínáme. Mé jméno je Frajer. Výborně, dámy a pánové, máme tady konečně St12, který samozřejmě negativně reagoval na tento kanál a nakonec se objeví v jeho klipu. Každopádně jsem strašně moc rád, že jsme tady posunutí v čase již na 24. prosince roku 2022, takže aspoň víme, že bude snížek a samozřejmě uvidíme St12 ve významné roli této songy, teda alespoň doufám, jdeme dál. Tak to si teda moc dlouho nezahrál upřímně. Nevadí. Cože? Moment. O ano, ta naše oblíbená chyba, dámy a pánové. Všiml si vůbec někdo z vás, že se píše Vánoční s N poč? Jako, já jsem se upřímně díval na reakce některých streamerů a on si toho nikdo nevšiml. Fakt, reálně, vyhledejte si každého streamera, youtubera, kdo na to reagoval a určitě si toho nikdo nevšiml. A pokud ano, opravte mě dole v komentářích, ano? Protože tohle jako podle mě je velice závažná chyba, protože abych v názvu to měl a tady ne, jako vím, že na tom pracovalo hodně lidí, takže někdo si toho očividně všimnout musel, neříkejte mi, že ne, ale to je jenom taková krátká vsuvka, mám na to i zvlášť short video, takže určitě zhlédněte. Jdeme dál. Nejsme tady přece o to, aby jsme tady hodnotili vzhled, ale samotnou songu, že ano. Repová scéna jde na začátek, dámy a pánové, a je to fakt super. Snad zasypala vánice. Vypadá to, že letos musí dárky dát Fizi. Nacpeme Fizi trak, už jedeme po dálnici. Nápisy stylový Něco strašně líbí, jak on zakomponuje tu svoji komunitu do těch videí a tady vidíte přesně jeho diváky. Přesně to, co si lidé žádají a je to super. Dává to smysl, ten text je unikátní a když se na něho úplně nesoustředíte, tak je to fakt bomba. Já teda osobně, každý to o mně ví, já nesnáším rap, jo? Ale toto se reálně poslouchat dá, je to dobrý. Oblečení, ať v lednu ve škole jste všichni zase jako noví. Vítej ve fyziku, každému se ty věci hodí. Plyšáka Borise, ať už se večer sám nebojíš. Samozřejmě prostě, mně se strašně líbí, jak on dokáže ten merch zakomponovat do té písničky, takže jestli letos od někoho bude fakt prodávaný merch, bude to právě Fizi, dámy a pánové. A to si nedělám srandu, tohle bude mít velký, ale velký úspěch, jak na jeho trhu, tak i na YouTube jako takovém. Proto je to taky první v trendech, že ano. Teď bude poblíž, Ježíšek zapomněl, no jsme tu my, tak je to dobrý. Fyziku musí letos zachraňovat Vánoce, Ježíšek nezvedá telefon, má jen pár procent. Nebo má režim, nerušit, netuším, ptáte se, co bude s Vánocem a Fizi shop ten zná recept. Fyziku musí letos zachraňovat Vánoce, Ježíšek nezvedá telefon, má jen pár procent. Nebo má režim, nerušit, netuším, ptáte se, co bude s Vánocem a Fizi shop ten zná recept. Dámy a pánové, tohle je velice, ale velice hustá songa, dámy a pánové, já si to asi stáhnu, ty blaho, do mobilu. To není možné, to má takové grady, ty blaho, Fizi fakt jako klobouk dolů, až na tu chybičku na začátku, ale jsme jen lidé samozřejmě.
Dámy a pánové, samozřejmě bych zvážil být vámi odběr, protože je zdarma a můžete si to kdykoliv rozmyslet, takže určitě odejte, pokud se vám to nebude líbit, tak si ho samozřejmě zase můžete odejmout. Nicméně to samé platí o lajkách, které mají mimochodem nádhernou animaci a také můžete napsat i nádherný komentář, který si myslím, že bude mít celkem velkou roli pro algoritmus našeho YouTube kanálu a nesmírně mě tím velice podpoříte. Děkuji moc a nezapomeňte také podpořit Kelvina, případně Katie, případně Bunnyho či Randyho, budou za to moc rádi. Každopádně teď už jdeme na video. Ano, rady tu nesmí chybět, já jsem fakt doufal, že tady bude i rady, protože když je tu Stay, musí to být i rady, logicky. A on se tu objeví v roli Santy, tak to je opravdu jako shoutout. Super, super. Oni přijedeme my, Ježíšek měl asi problém za nimi. Já si myslím, Humi, že Santa nebude jediný. Jasné, Ježíšek, promiňte, jsme v Česku, Ježíšek, pardon. Tedy jeho hlas, já nevím proč, já si nemůžu pomoct, on tam úplně nepasuje. Jako kdyby celou písničku odspíval Humi, tak si myslím, že to nemá jako chybu upřímně. Ale to je můj pohled, jo, když tak mi napište do komentářů, jaký je váš pohled na tuhle songu, co se týče i samotných hlasů. Bude mě to velice zajímat, díky moc. Napsal v dopise, nebude vědět, pošlem na něj Borise. Vyfoď si stromek, ještě přidej popisek. Teď mi aj všichni do komentářů napište, kdo každý rok povinně fotí váš vánoční stromek. Já se přiznám, já ano. Napište mi do komentářů schválně, jestli vy to děláte. Myslím na vás. Teď pod ním plišovýho Borise. Ještě ty temné zvony, to je fakt bomba. Yes, plot twist, Stay to přežil, dámy a pánové, yes. Najdi si svůj dárek na fizishop.cz. Veselé Vánoce. On tam prostě musel dát tu reklamu, on to tam prostě musel dát, i když celá písnička je vlastně o jeho merči, tak prostě musel tam jebat tu reklamu, ty vole. Ne, jako fakt, tohle se mi líbí, tohle je fakt super, dámy a pánové, já si myslím, že bude fajn, když naletíte všichni do popisku a okomentujete krásně toto video a dáte mu tam lajčík, protože si to neskutečně zaslouží, protože Fizi v tomhle případě je velký pán. Takže dámy a pánové, tohle je ode mě všechno, pokud se vám reakce líbila, zanechte like, případně odběr, nějaký hezký komentík, no a my se na vás budeme těšit opětně v dalším videjku, které vyjde jako vždy ve středu, takže se pohodlně mějte lidi a hlavně ve zdraví, čus.